Tak, dámy a pánové, přeju vám krásné odpoledne. Jsem moc rád, že se vás opět sešlo takhle velké množství. Je vidět, že vás hospody lákají. A jak jsem avizoval už před tadytou besedou, mohli jste se ještě venku občerstvit. Teď už máte smůlu, je po páté, začínáme. Pokud budete opouštět svá místa, prosím, abyste moc nehrkali se židlema, abyste nás nerušili. Jinak, pro ty, kteří nechodíte pravidelně a jste třeba poprvé na takovéhle přednášce našeho vlastivědného spolku, tak mi dovolte, abych se vám představil. Mé jméno je Richard Čvanda a tuhletu přednášku, nebo teďka bych to nechtěl nazvat přednáškou, protože dneska tady budu mluvit já minimálně. Dneska budete mluvit hlavně vy, což ještě nevíte. Jo, ale teď už to víte. Tak dnešní besedu budeme rozebírat právě ty červenokostelecké hospody, restaurace, hostince, hotely, vinárny. Všechno to, co se tady v Červeném kostelci vyskytovalo, a to bohužel to, co už tady také zaniklo, protože některé ty hospody, které budeme zmiňovat, už tady nemůžete nikdo z vás pamatovat, těch bude pár, pak tady bude to gro, které pamatovat budete všichni, a pak tady jsou hospody, které do dneška fungují, nebo vznikly, řekněme, po roce 1989, a ty nás už v tomto ohledu moc nezajímají, protože to je taková čerstvá současnost. Takže dnešní povídání bude hlavně o těch hospodách, řekněme, do roku 1989, ať už fungují dodnes, anebo jestli už zanikly. To už je celkem jedno. Takže, proč vůbec děláme tuhletu besedu? Beseda tady na to téma vzniká z jednoho čiře praktického hlediska. Protože jsme dostali tip hlavně od vás, obyvatel Červeného kostelce a především čtenářů, tak vy, občané, jste měli námět k tomu, aby vznikla nějaká knížka, která by pokrývala různé živnosti. Začali jsme pracovat na těch živnostech, leč zjistili jsme, že knížka, která by měla nakonec asi 2000 stránek, by asi nikoho z vás nezajímala a bez tak jsme si byli vědomi toho, že ani na těch 2000 stránkách bychom nikdy nepokryli všechny živnosti a řemesla, které se v Červeném kostelci vyskytovaly od nejstarších dob, řekněme do těch začátku 90. let minulého století. Tak vznikla myšlenka jiná, že ty řemesla budeme knižně distribuovat mezi vás, ale postupně. A první, co nás napadlo, co je takové nejčastější téma, o kterém se hovoří, hlavně mezi tady námi v kostelci, tak to jsou hospody. Proč zrovna hospody? Protože jich tady dneska je málo. Kdo už do nich chodí, je rád, že se tam dostane, a kdo se tam nedostane, tak ví, proč se tam nedostal. Já bych to dál nerozebíral. Každopádně, ty hospody, hostince, hotely a vinárny, restaurace, tak to je to téma dnešní besedy s tím, že my bychom rádi, když vám tady představím nějaký hostinec, tak já vám k tomu řeknu informace, které já osobně vím, nebo které jsme se sbírali v rámci vlastivědného spolku, ale samozřejmě jsme si vědomi toho, že ty informace budou maximálně některé povrchní, některé budou pro vás nedostatečné a od toho jste tady právě vy. Je vás tady dneska hodně a jak mě támhle můj kolega František Tuček dneska upozornil, Richarde, boj se toho, že většina lidí tě bude dneska opravovat a budou tě doplňovat. Na čeho jsem mu odpověděl, Františku, to je dobře, od toho já dneska tady to očekávám. Takže dneska je to pro vás, o hospodách. Takže já doufám, že vy dneska mě budete doplňovat a budete mě tady o těch hospodách něco říkat. Hlavně, jak jsem říkal, jde nám o hospody do roku 1989. No a pokud my sesbíráme všechny relevantní informace právě o těch hostincích a o těchto gastronomických zařízeních tady v Červeném kostelci, tak pak počítáme, že bychom snad někdy před Vánocemi tohoto roku vydali tu knížku, která bude postavená právě na těch fotografiích, skutečnostech, které jsme získali a případně taky vzpomínkách pamětníků. Takže tahle ta knížka o těch hospodách, to, co vám já tady dneska představím jenom jako takovou kostru, tak to byste potom knižně měli obdržet před Vánocemi tohoto roku, pokud se všechno podaří. No, a abych to teda nezdržoval, tak bychom začali, řekněme, od těch hospod, které jsou v každém městě, v každé obci, řekněme, na takovém výsluní, a to jsou většinou ty hostince a hospody, které se nacházejí přímo na náměstí. Nemusím vám samozřejmě povídat, že ten, kdo sídl na náměstí, byl v centru dění, to znamená, když se konaly trhy, konaly se různé oslavy, byly nějaké kulturní společenské akce, tak tyhle ty hospody samozřejmě byly první, které se obsadily těmi stálými klienty. No a o které hospody na náměstí nám momentálně jde? Teď to nebudu brát nějak chronologicky, vezmu to v nějakém prostě pořadí, tak jak vám to tady bude naskakovat za mnou na plátně.
Tak, já bych možná dal první hospodu, a to v čísle popisném 23. A to byla také Foglarova hostina, nebo také hostinec u tří Tatrmanů, a nebo také hostinec Josefa Viliga. Tady na té fotografii za mnou vidíte, že tady není napsáno, že by to byl Foglarův hostinec. Tady máme ještě starou fotografii právě, když byl nájemcem té hospody pan Vilik. No, co my o tom hostinci víme? Pan Jan Foglar byl hostinským tady v Červeném kostelci a byla to poměrně vyhlášená hostinská rodina. Tihleti hostinští tady měli v nájmu ty hostince dokonce dva. Jeden hostinec se nacházel v místě, kde byla původní vrátnice do vjezdu do bývalé Tepny. Tam se nacházel jeden hostinec. Ten však zanikl někdy, řekněme asi buď v první čtvrtině nebo v první polovině 19. století, ale taky to vlastnili Foglarovi. Nicméně víme, že minimálně od první poloviny 19. století vlastnili ten hostinec v tomhletom čísle popisném 23 přímo na náměstí. No a o panu Foglarovi se vědělo hlavně to, že byl nejenom hostinským, ale byl člověkem velice veřejně činným, takže dokonce tady hrával ochotnické divadlo a v jeho hostinci se častokrát právě scházely různé spolky, protože on tam měl i menší sál, kde mohly tyhle spolky jednak vystupovat, ale kde se mohly jednak scházet. Takže tenhle ten hostinec byl velice významný. No a proč tady jsem zmiňoval i právě tenhle ten hostinec? Tenhle ten hostinec potom přebírá zřejmě pan Vilik a potom v pozdějším období už se ten hostinec tam nenachází. Dneska víte, že tam je elektro. Ale každopádně, ty Foglarovi tady jsou poměrně hodně zakořeněni v tomhle regionu a zmiňuju to jenom proto, že spisovatel Foglar měl ty předky právě tady od nás z Červeného kostelce, to znamená ten Jan Foglar, o kterého jsem tady zmiňoval jako hostinského, tak to byl právě pradědeček spisovatele Foglara. Takže to jenom, abyste věděli, že i právě takhle významná jména patří i hostinským, jo, kteří tady u nás ten hostinec třeba na náměstí v kostelci měli. No, jenom o kousíček dál, tam, kde se nacházel právě ten hostinec u tří Tatrmanů, tak se nacházel další dům, který už tam dneska nestojí. A jestli dobře vidíte na plátno, vidíte, že je tady vývěsní štít, na němž je napsáno Josef V. Aaron syn. No a Aaronova nálevna se právě nacházela v tomto domě, který byl později zbourán. A bohužel k němu nevíme nic moc podrobného, jenom to, že tady ta nálevna tady fungovala období, řekněme někdy na počátku 20. století, možná do období první republiky. Ale bohužel víc informací tady k tomu nemáme. Pokud tomu někdo něco máte, můžete říkat teď. To byl umlouk. To byl umlouk, ale to už byl jiný barák. To už byl zvolený a tam byl umlouk a ten potom smysl. Takže do Aaronovy nálevny nikdo z vás nechodil. Škoda. Nevadí, šoupneme tam něco jiného. Tak, tohle to už by vám mohlo být bližší. Schreiberův hostinec, nebo také hotel u Schreibera, jo? Tak ten se nachází v tom místě tady té zástavby, kde vznikla jednak teda záložna. Jo, to znamená hnedka na náměstí, tam, kde začíná ulice manželů Bordvichových. Já tam můžu dát ty fotografii. S tím, že než tam vlastně došlo k přestavbě tady té části právě toho dolního části náměstí, tak ten Schreiberův hostinec se nacházel právě tady v té chaloupce, to znamená, tady se krčil právě u té nové výstavby. Ono v té době, tohle ten nebyl to hotel, byl to opravdu brán jen jako hostinec, tak ho vlastnil pan Schreiber, jinak mimochodem zase další významné jméno z pohledu lokální historie. Jestli vám něco říká Wilhelm Schreiber nebo Wilhelm Schreiber, tak to byl zase úpický historik a archivář, který působil tady v tom regionu a pokázal právě z rodiny, která vlastnila ten hostinec tady na dolní části našeho náměstí. Nicméně i ten hostinec potom prošel přestavbou, protože později byla ta stavba té chalupy zbourána, a došlo k výstavbě teda celého toho komplexu toho nového hotelu u Schreiberu, nebo hotelu Schreiber, s tím, že do té doby, než byla postavená ta nová budova tohoto hotelu, tak se právě poblíž kostela nacházela taková improvizovaná chaloupka, taková buňka, kde pan Schreiber nedále prodával klasicky pivo a ty kořalečné nápoje. Já vám to jen takhle odklikám, abyste viděli, o čem hovořím.
Tak jednalo se o tenhle ten domeček. Jo, to byla pouze improvizovaná stavba, která vlastně tam stála podél dneska té ulice manželů Burdychových do okamžiku, než byla vystavěná budova nová na místě toho stávajícího hostince. Jinak u Šrejbrů se opravdu scházela asi taková, řekněme, vybraná smetánka červenokostelecká, protože vy můžete vidět interiér v tom původním hostinci, v té původní chaloupce. Tenhle ten záběr je někdy kolem roku 1911. No a víme, že právě sem chodívávali právě, řekněme, ti, jak to nazvat hezky, prostě lidi z magistrátu, to znamená prostě, jak to říct, zástupce starosty, jo, úředníci, jo, chodilo se tam na vyhlášené taky nedělní čaje, byla to opravdu, jako řekněme, hostinec, který sice byl, tak řekněme, jako v zapadlé části náměstí, asi byste to netušili, že to může být něco vyhlasného, ale skutečně se jednalo o hostinec, který tady měl vyhlasné jméno. No a právě tady ten hostinec u Šrejbrů figuruje v těch záznamech minimálně už od konce 19. století, ale je pravděpodobné, že ten hostinec tu kariéru nebo tu dráhu, kdy fungoval, tak má mnohem, mnohem starší. Možná, že už někdy od začátku 19. století. A ještě abych samozřejmě nezapomněl, jsem ještě nezmínil, s tím, že tam, kde je dneska Melichar a kde byl ten obchod Tep, který pamatujete, tak tady v tomhletom místě, ještě původně, než tam byla ta záložná, tak se nacházel hotel Modrá hvězda. A tenhle ten hotel Modrá hvězda má taky svoji tradici, asi někdy od 19. století, s tím, že jestli jste někdy četli knížku pana Josefa Hurdálka, Líbánky paní Barunky, jestli jste ji přečetli celou, tak Josef Hurdálek, jak popisuje příběh právě paní Barunky, která přichází jako mladá manželka právě Josefa Němce do Kostelce u Náchoda, tak Josef Hurdálek, ať už by si to mohl vymyslet nebo ne, ale on ty souvislosti historické měl, tak psal, že paní Barunka v domě u Hulkových, to znamená tam, kde je domek Boženy Němcové, nikdy pro svého manžela nevařila, ale častokrát se přistávalo, jak píše pan Hurdálek, že Josef Němec vzal svoji mladou manželku a chodili právě do restaurace nebo do toho hostince u Modré hvězdy na večeře. To znamená, že pokud by to byla pravda, tak ten hostinec na náměstí, ta Modrá hvězda, se tam musel nacházet fakticky už někdy na přelomu 30. a 40. let 19. století. A to by z něho taky činilo jeden z těch starších hostinců, které se na území města v okolí náměstí tehdy nacházely. Tak a na náměstí potom se nacházela ještě vinárna. To si myslím, že asi pamatovat nebudete, ale nechci tady nikoho podcenit, může se stát cokoliv. Byla to vinárna paní Anny Bartošové, byla tam poměrně dlouhou dobu, ukážu vám, o jaký dům se jednalo. Je to ten dům, který je označený tou šipkou. To znamená, že když bych to vzal kolem a kolem, tady budete mít i vín, jo, potom jdete doprava jako z náměstí, koukáme do ulice Boženy Němcové a ten rohový dům, tam, kde je dneska ten burger, tak to byla právě ta vinárna té paní Bartošové. Jo, je jenom otázka, jak dlouho tam fungovala, na těch fotografiích vystupuje ta vinárna ještě někdy na konci té první světové války a pak už většinou se tam nacházela nějaká prodejna, řekněme, buď třeba textilu, jo, nebo dalších těch smíšených zboží, ale každopádně už tam nikdy nebylo žádné gastronomické zařízení, vyjma teda současnosti, kdy je tam vlastně prodejna těch hamburgerů. Takže o tom víme, že tam ta vinárna byla, bohužel zase nevíme k té paní Bartošové nic podstatného, ani jak dlouho tam byla. No a úplně na rohu náměstí, kdybychom šli od obecního nebo od městského úřadu směrem k poště, tak byl také hostinec a později také hotel u Zlatého klíče, vy to budete znát jako u Chrásků. A to je poměrně dost staré zařízení, jak už jsem říkal předtím, protože víme, že to stavení tam stálo minimálně někdy od poloviny 19. století. Dokonce jsem prověřoval jméno rodiny Chráskových, ono jich je teda v Kostelci víc, jo, a většinou byly třeba spojení s textilní výrobou. Ale právě ta větev rodiny Chráskových, která se zabývala pohostinstvím, tak skutečně je vedená i v matrikách tady v Červeném Kostelci, ať už u matrik narozených, oddaných a zemřelých, a to fakticky už někdy od
40. let 19. století. To znamená, že někdy od těch 40. let 19. století ten hostinec u těch chrásků, nebo možná jako chráskové jako nájemci, ten hostinec vlastnili, a pokud nevlastnili konkrétně tento, který znáte právě jako vy, jako u chrásků, respektive u toho Zlatého klíče, tak ale každopádně vlastnili hostinec někde tady v Červeném Kostelci. Bohužel se mi nepodařilo zjistit konkrétně, jestli to platilo tady k té budově, která se nacházela právě na rohu, při té cestě, která vedla směrem do Lhoty. Jestli k tomu něco máte, pojďte na mě. Tam taky první kino. Červený Kostelci z Chrásky. Byla dvorana a promítal se tam film. V roce 1941 se tam promítal film Neda a Duby, protože si nevěděl můj strejci Jindřich Fachta a zajistil, že premiéra byla v Praze ve stejný den jako tady v Červeném Kostelci. Vidíte to, děkuju. Domácte se dál. A nebo táčíte se na sousedy, ty to nemůžou vědět, když to ví tady. No, takže já skočím ještě zase trošinku dál, netýká se to konkrétně náměstí, ale protože to máme do té spádové oblasti, tak samozřejmě ještě musím zmínit klasickou restauraci, která vznikla v Sokolovně. Ona Sokolovna při své výstavbě právě těch 30. letech měla fungovat, řekněme, jako taková víceúčelová budova. Ono vůbec celková ta urbanizace a smysl toho plánování tady toho města, respektive tady toho kulturního koutku, měl svůj význam, protože jednak tady měly vyrůst samozřejmě na jedné straně školy, na druhé straně bylo tady postavené divadlo a nahoře, tedy, to, což by se vlastně uzavírala fronta těch budov, byla postavená právě ta budova na Sokolovny. Jednak taky proto, že se tam nacházelo bio, jo, to tam bylo zřízené právě na přelomu let 1932 a 1933, ale zároveň tam vznikla i ta restaurace, která tam fakticky funguje do dneška, s tím, že i ta budova té Sokolovny měla fungovat, řekněme, i víc než jen jako restaurace, protože když se podíváte do starých záznamů a Červený Kostelec za první republiky vystupoval jako poměrně důležité letovisko tady v kraji Alojze Jiráska, Boženy Němcové a bratří Čapků, tak když se podíváte do těch starých průvodců, tak zjistíte, že Kostelec měl sice mraky hospod, ale bylo tady, řekněme, málo ubytovacích kapacit, protože ubytování tady nabízelo pouze Benešův hostinec ve Lhotě, potom to byl právě Sokolovna, Černý kůň, jo, a pak jste měli další ubytování maximálně tam na Špince, takže ono zase těch ubytovacích kapacit uváděných v těch starých průvodcích moc není. Někdo něco říkal? Nahlas. Děda tam měl hostinský pokoje taky, ale měl tam asi 3 nebo 4, jako pod skautou. To je možný, tak ty... Děkuju. Jo, každopádně, já, když to vezmu takhle, tak ono zase těch kapacit tolik nebylo. Když to vezmete kolem a kolem, tak Kostelec byl poměrně, bych to řekl, velké město, na svoji dobu velké, ale hlavně, když se tady konaly větší akce, tak ono bylo důležité zajistit pro ty účastníky hodně možností právě na to ubytování. Tady se ukázala taková trošinku tristní situace, když se tady roku 1899 konala krajinská výstava. Tak ta krajinská výstava trvala zhruba 3 nebo 4 neděle a za tu dobu navštívilo tu krajinskou výstavu přes 5000 návštěvníků. Dneska si řeknete, co to je 5000, ale v té době, když Kostelec měl nějaké 3000 obyvatel a přijelo sem 5000 návštěvníků, kteří tady nebyli třeba jenom z blízkého okolí, ale dojížděli i z dálky, tak každý hostinec, tam jak jsme se o teďka bavili, tak scháněl tu možnost, kde by ty lidi ubytoval. Takže právě Sokolovna v té době samozřejmě ještě nebyla, jo, ale právě ty další hostince opravdu si dělali ty hostinské pokoje tak, aby pokryly tu poptávku, která v souvislosti s touhle výstavou tenkrát vznikla, a to nebyly jediné akce, které se v Kostelci konaly. No a právě ta Sokolovna měla v první, za první republiky těch ubytovacích míst nebo těch lůžek k dispozici uvádí se asi 35, což bylo tenkrát největší ubytovací zařízení, které se v centru Kostelce tehdy za první republiky také nacházelo. No a pak se tady nacházel ještě jeden hotel a o tom teda nevím teda vůbec nic, kromě toho, že existuje tahleta pohlednice. Ta bude někdy kolem, vydaná někdy v letech 1899 až fakticky 1900 a nějaké drobné. A má se jednat o tuhletu budovu, tady v tomhle ovále, která je nazvaná jako Hotel Hladík, ale je u ní dopsáno i CK Pošta. No a pokud by se bavili o tom, že by to měla být budova pošty, tak to by byl teda hotel, který by se nacházel v ulici dnešního 17. listopadu. Ale jak tam ten dlouho ten hotel byl, jestli to byla opravdu jenom třeba jen součást té pošty, jo, a jak tam dlouho mohl jako
fungovat, to se bohužel mě nepodařilo zjistit. Ale je možné, že to měl pouze krátkého trvání, že se jednalo třeba o nějaký, teď to řeknu, moderně podnikatelský záměr, že měl ten hotel nalákat, ale dlouho se zase tady asi v tomto místě neohřál. No, a teďka, kdybychom to vzali trošinku z pohledu nějakých směrů, ať to nemusíme brát všechno po ulicích, tak druhá taková nejvyhlášenější destinace v Červeném Kostelci, co vůbec do počtu obchodů, živností, taková, jak to nazvat, výkladní skříň, jo, byla ulice Sokolovská. Jo, tam se nacházelo právě hodně řezníků, jo, byly tam různé obchody. Fakticky se tam nacházelo poměrně dost hospod. No a já jsem to teda vzal ve směru jako na Českou Skalici, takže se můžeme podívat, o jaké hospody v ulici Sokolovské tehdy šlo. Tak někdy na počátku 20. století, a zase berte to, že to je jenom orientační údaj, on ten hostinec byl možná starší, tak se nacházel hostinec pana Středy, který se ale nazýval U slunce. Dneska to místo, tu chaloupku, už byste nenašli, ta chaloupka už je definitivně pryč. A jednalo se o tuhletu chaloupku, která se nacházela, abych vám to tak jak definoval, jak je dneska naše knihovna Břetislava Kafky, tak vedle knihovny ještě jeden takový, jak to říct, bytový dům a vedle toho bytového domu je taková nízká budova, teď tam budují takový plot blízko ty budovy. Tak to je to místo, kde stála ta chaloupka právě toho pana Středy, kde měl on ten hostinec U slunce. Zase víme jenom o tom, že se, no respektive, že to byl jako zájezdní hostinec, který se nacházel tady v té lokalitě, že to bylo často vyhledávané místo, tenhle ten hostinec se vyskytuje v mnoha právě těch příručkách o Červeném Kostelci, nebo respektive Kostelci U Náchoda, ale bohužel o panovi Středovi, nebo jak dlouho tam právě ten hostinec byl, se zase nedochovaly žádné zprávy, takže jenom víme, že existuje fotografie, že tam ten hostinec byl, ale jak dlouho a jestli tam potom ještě pokračoval někdo po panu Středovi, je otázka. No, na tohle mě upozornila paní ředitelka knihovny, která tady je, jestli se něco doví o hostinci Centrálka. No, je dobře, že tady dneska jste, já se rád něco dovím o hostinci Centrálka. No, každopádně, Centrálka jako hospoda, hostinec, nebo bychom mohli nazvat i hotelem, tak patřilo v Sokolské ulici k těm největším, byla to novostavba o několika patrech. A víme hlavně to, že tenhle ten hostinec byl hojně navštěvován různými spolky, ale prim, který ta nebo ten hostinec sehrál, tak byl u jednoho jediného černokosteleckého spolku, který si ho vybral jako domovskou základnu, a to byli včelaři. A právě tady, v roce 1899, na popud Vincence Dvořáčka, tak byla svolána vůbec první valná hromada v Centrálce, na které se sešlo 23 včelařů z Červeného Kostelce a okolí. A fakticky od toho roku 1899 až do doby, než Centrálka, dá se říct, jako zanikla, tak se tam ty včelaři scházeli týden co týden, protože tam měli vyčleněnou svoji vlastní místnost a zároveň se tam vlastně točilo i dobré pivo. Jinak, jestli vás zajímá, jaký pivovar do Centrálky pivo dodával, ví se to. V době první republiky se dodávalo pivovar z Dvora Králové nad Labem. Můžete se mě zeptat, proč? A já vám na to odpovím, nevím. Ale je to možná z toho důvodu, že právě ten nájemce, který získal Centrálku někdy ve 20. letech minulého století, tak měl co dočinění právě asi s Královéhradeckým pivovarem a vzhledem k tomu, že možná, teď to berte hodně s otazníkem, jestli Královéhradecký pivovar možná nezískal Centrálku do svých rukou v rámci nějakého řízení, tak možná právě proto se sem do Kostelce dováželo pivo z Dvora Králové nad Labem. Ale to je spíš moje dedukce a nedokládal jsem k tomu žádné další relevantní informace. Tak a teď vy. To pivo, to včeli ještě u Středu, Královéhradecký pivo, v Jiráskově ulici. Tak to nezapomeňte, k tomu se taky dostaneme. Já se vás potom na to zeptám ještě jednou. No, teď mám ještě takovou jednu dedukci, jo, není to úplně taky podložená informace. Každopádně, Sokolovskou ulici znáte. Jo? Teď je jenom teda otázka, proč se nazývala Sokolovská. Jasně, já si odpovím sám, nemusíte odpovídat všichni. Jo? Zřejmě proto, že by tam mohlo být něco společného s tělovýchovnou jednotou Sokol. Což by mohlo být? No, ale proč? Proč zrovna Sokolovská? Tak ji mohli nazvat Orelská, nebo nějak jinak, nebo po nějakém významném rodákovi.
Moje myšlenka zní, jo, a zase bohužel dedukce, protože k tomu není jsou žádné informace. Když vám ukážu tuhle fotografii, chytnete se, jako kostelečáci. Pod Skalkou, jo? Takže tady je odbočka směrem vlastně na Lhotu, nebo na Lhotu, na Mstětí, na Českou Skalici a nahoru bych jel na Skalku. Takže se chytáte. Tak a teď, když se podíváte tady na té fotografii doprava, tady na tu budovu, tak ono na tom to není moc vidět, ale tady v té budově se nacházel hostinec u Sokola. Moje myšlenka je taková, že to mohla být možná jedna z prvních hostinců a hospod, kde se scházela tělovýchovná jednota Sokol tady v Červeném Kostelci. Byť by to původně nemusela být jejich základna, jo, tak je možné, že právě tenhle ten hostinec získal ten název od této tělovýchovné jednoty a možná i z toho důvodu, a teď to berte tak, že to je moje dedukce, se možná i právě proto ta ulice začala nazývat tou Sokolskou, protože tam se ti Sokolové scházeli. Ale nemusí to být úplná pravda a berte mě hodně s rezervou. Bohužel. Já bych tomu, že tady se taky už, táta tam měl bráchu a tam se taky říkalo na pasikách. Vždycky, když jsme k němu šli, že jsem říkal, že to byla asi nová část Kostelce, kde byl vykácený les, byl to paseka, a často se říkal, že vždycky jdeme na paseka brácho, jo? Tak jenom, taky tam budu mít, nebojte, dostaneme se k tomu taky, jasně. Jo, ale bohužel zase, tady, jak jsem říkal, jsou to většinou takové povrchní informace, nejsou tomu žádné věrohodné materiály. To znamená, že máme jen tuhle jednu fotografii, na které je jasně na tom štítě napsáno hostinec u Sokola. Ale zase nevíme, kdo to vlastnil, kdo to provozoval a jak dlouho ten hostinec tam byl. Vzhledem k tomu, že tahle fotografie zase pochází někdy z období té první republiky, respektive z období první světové války, tak a už podle toho vývěsního štítu vypadá, že už je poměrně omšelý, tak je možné, že v této době už ten hostinec tam nefungoval a že možná ta jeho existence zanikla někdy v období začátku 20. století. Ale zase spíš dedukce. Kde? Která? Kde je na Skalici? Kde je na Skalici ulice? Na Skalici je nějaká odbočka doprava. No a za ní byla Šimková. Ne, tady tam to není. Jestli je na Skalici, tam je hospoda má až. Počkej, než jde najednou. Tak to je, do Skalici je tam, co tohle? Tady je do Skalici, ale tam ne. Tak tohle, to je ukrobíjána. Myslíme, že by ta odbočka na Skalici byla tady, jo? Před. Jo? A tak to, tam to není na Skalici, co mi ukazuje. A na Skalici ne, tady to je. Tak tím pádem by to teda mohlo být u Sokola u Šimku. Vezme na křižovatkou. No tak tím pádem, tak to beru zpět. Mohlo by být, ale to by teda znamenalo, že by ty hostince tam byly dva, protože takhle, ten by navazoval na Šimkovu hospodu, tenhle ten. Což si ale můžeme i ukázat, to není takový problém. Protože já tu Šimkovu tady mám, ale škoda, že nemám víc doleva. Ale to bylo spojené s naším barákem, to co vypadá, to tu Sokolskou hospodu. Takže to byl jeden objekt. S tou Šimkovou? To byl jeden objekt, já jsem tam měl obyvák, co jste ukazovat nebo výrobníky. A nikdy jsem o něj neslyšel, že by tam dřív byla hospoda. Vím tuhle informaci od vás, je to taky možný, že můj děda to koupil po druhé světové válce. Říkám, o té hospodě konkrétně já tam nic moc nevím, jo? To je jenom díky tomu, že tam je ten štít, že to bylo napsané u Sokola. Ale je to jeden objekt. A ještě do boku je další objekt. A to je celý spojený do L. Tímhle tím to je napojený na ten boční větev, kde byly hostinský pokoje. A dole byly stáje, když ještě byly formáni, jak tam předpřáli hodně. Prvá místnost žlamů betonové. No, tady ještě nastíním spíš dohad. Jestli ten hostinec u Sokola tam nestál ještě před tou Šimkovou hospodou, to je možný. A pak teda... Že by na to napojili uší, ten nízký barák, to si myslím, že ten nízký barák je starší než ten Čížák. Je to možný, ale že to možná nefungovalo jako hospoda, ta Šimkova. Že potom to možná přebralo tu funkci toho hostince, který za ní vedle, a pak z toho vedle mohli udělat ten hostinec. Ale říkám, to je dohad, jo? Já k tomu bohužel žádné informace nemám. Naštěstí teda k Šimkově hostinci, jo,
ještě ty Šimkové, já pamatuju, když tam ještě vozili z Čermáku led, když ledovali dole, to byl vrstva ledu, sláva, vrstva ledu, aby si to tím blisuli s pivem. Já si pamatuju. Dole jsou troje skladby, že tam skladbuje studánka, to vždycky jedna říká, takže jsou normální, když ledovali s ledem. No. Tak to je super, že si pamatujete. Tak a teď jdete doplňovat dál, jo? Já jsem rád za to. Já to se ještě půl nedozvěděl, kde stála ta sokolská hospoda. No, teď jsme se teda domluvili, že by to bylo vlastně, jak je Šimková hospoda, tak součást vlastně by šla na Skalku, tak ten dům, který by byl nalepený přímo na Šimkově hospodě. Ale asi jo, kdybyste to vzali, že tady doleva odbočíte vlastně dneska k Zušce a nahoru stoupáte po Skalce, tak tam kliku táhlá rovina je, to by dávalo smysl. Ta by začínala takhle. No tak určitě dá. Já jsem pro, kdo je taky pro? Jdeme dál. Takže Šimková hospoda, poměrně vyhlášené místo tady v Červeném kostelci, taky kvůli jedné, řekněme, sešlosti, která se tam scházela, já se k tomu hnedka dostanu. Jinak Šimková hospoda byla vyhlášená už, řekněme, asi z konce 19. století a co se ví určitě, že když tady probíhala toho roku 1899 ta krajinská výstava, tak tady právě v tom areálu, kde dnešní se stálo pod Sokolovnou a vlastně kde je dneska divadlo a školy, tak oni tady tenkrát postavili pro ty návštěvníky i čínský pavilon ze dřeva. On takovou jako repliku, která sice neodpovídala úplně, řekněme, čínským stavbám, ale měla to být kuriozita. No a ví se, že právě tady ta Šimková hospoda, která měla ještě i zahradu, tak právě... Kuželník ještě vidíte. Tam ještě vidíte kuželník, byla tam obrovská zahrada s fontánem a seší. Tak to je ono a tam právě ten pavilon z té krajinské výstavy byl zakoupen a pak tam byl umístěný po výstavě. Takže to už víme, že v tom roce 1899 v tomhle místě, v tom domě, ten hostinec určitě už byl v té době. No a já proč to zmiňuju, protože ještě za první republiky a ještě i předtím se tam scházela taková sešlost takových, jak to říct, recesistický společnost a nazvali si to Albánské království. Jo, chodilo se tam jako do Albánie. A k tomu já se na chvilku ještě dostanu. S tím, že když byste projeli Českoskalickou ulicí, tak potom ještě jedna hospoda, hostinec, ale tam se říkalo, že to spíš byl bordel. No, tak každopádně tam, kde je dneska Luko, tak když tam byla postavená ta továrnička, která tam vznikla někdy už více jak před 100 lety, tak se tam nacházel jakýsi právě hostinec, nějaká střihavková chalupa a tam se měl právě nacházet jednak hostinec, ale hostinec s dámskou obsluhou. No a není zcela náhodou, že právě tady té lokalitě se na starých mapách říkalo v ráji, no a to, co bývávalo v ráji, tak bylo trošku bokem od, řekněme, takové té zástavby, navíc vám, řekněme, starou sedlíku, nemusím povídat, že tady, kde je dneska potom třeba Husova ulice, nebo tady, kde je vlastně pod Českoskalickou dneska ta zástavba, tak do vypuštění Rybčiny tam nebylo nic, kromě rybníka, tak to bylo všechno krásně bokem. No a právě snad v tomto místě se měl nacházet jeden z nevěstinců, spojený právě s tím gastronomickým zařízením. No a když potom jste projeli tou Českoskalickou až nakonec, tam, kde byla tam nahoře nástrojárna Ústětína, no tak tam se potom nacházel i hostinec Norberta Feigeho, ale vy budete znát jako Uditrtů. No a tam to bylo právě hodně vyhlášené kvůli právě nedělním čajům, tancovačkám, protože se tam nacházel velký sál. Tam se budu mít jednu fotku. Tak už nemám.
Takže další vlastně vyhlášený hostinec. Ale já se ještě vrátím k těm Šimkovým, protože jsem říkal, že tam se nacházela ta Albánie, to albánské království. Jestli vás zajímá, kdo tady byl albánským králem, byl to jakýsi pan Prouza, který tam združoval tohleto společenství těch pánů, kteří tam chodili. Jedna, která karbanit, jedna, která si dát to pivko, popovídat si. Ale oni měli opravdu takovou krásnou představu toho, že jsou v té Albánii, mají tam to státní zřízení, to se nacházelo v té hospodě, to byl jako prezidentský palác. Jo? Pan Prouza tam měl svoji ministerskou radu, kterou dosazoval z těch pánů, kteří tam s ním chodili právě na to pivo. No a celkově se vůbec ta sestava těch pánů chovala, jakože je úplně v cizině. No a já vám tady přečtu, protože v Červeném kostelci vycházel časopis Hadař, to byl takový, řekněme, humoristický list, který vycházel až do roku 1938 a v něm vycházely vždycky na Silvestra takové vychytávky, co se v tom kostelci, respektive Hadařově, stalo, ale samozřejmě oni reagovali i na to, jaká byla třeba vládní krize v Albánii. A teď nemyšleno ve státě Albánie na Balkáně, ale ve státě Albánii právě u Šimků. Tak je tady napsáno velké nepokoje a vyhlášení staného práva. Před uzávěrkou listu dochází nám zpráva, že v Albánii došlo mezi vládou k neshodě. Vláda podala prezidentu Zovi Prou demisi, kterou tento přijal. Ministr hrůzy Rakseme zatím jest pověřen vedením kabinetu. Ministr veřejného píchání Kadaník se v rozčílení uzavřel ve svém bytě, nevychází a jsou vážné obavy, jestli nepracuje na posílení opozice. Ministr strašných nepořádků Dastře odletěl nám z motorizovaných kopytech do Afriky a počítá se, že nabídne své služby Habeši. Vláda ztratila u národa albánského důvěru a k uzajištění vyhlášení staného práva. Sám prezident se vyjádřil, že za nastálých poměrů se i on poděkuje v nejbližší době a co svého nástupce doporučuje dosavadního ministra všech možností řeči Katom. Z vládní budovy vlaje vlajka spuštěná na půl žerdi na znamení nepokojů v Albánii. Hranice jsou na neurčito hermeticky uzavřeny. Politickým vězňům byl trest prominut a oni propuštění na svobodu. Ministr Vordnunka slov má, uvalil kladbu na špicberského špiona Kamar, který byl na hranicích přistižen, který hleděl přinést 25 kg válečného materiálu, to jest plánů, fotografií, strategických punktů a tak dále, které měl uschovány ve futrálu od břitvy. Zpravodajství je pod přísnou cenzurou a jest našemu zpravodaji podařilo se předat tomuto listu tyto nejnovější zprávy a uvidíte, že budou v nejbližších dnech kopírovány nejrozšířenějším listem u nás, neboť tam čtete také samé nesmysly. No a o co nám tady jenom krásně jde, že tady, když máte vypsaný jména právě prezidenta a ministrů, tak jsou to vlastně zkratky a různé komoleniny těch pánů, kteří se tam tenkrát scházeli. Takže když jsem vám říkal, že tady byl právě pan prezident Prouza, tak vidíte, že pan prezident se nazýval Zovi Prou, jo? Takže tam vidíte, že tam máte tu komoleninu pana Prouzy. Takže takhle by se dalo asi identifikovat, kdo všechno, která ta sešlovce scházela právě tady v té hospodě. S tím, že těch zpráv postupně přibývalo, protože vládní krize byla překonaná, jo, potom došlo k omylu pana albánského prezidenta, jo, který byl tak rozčílen, že se vracel z Trutnova, že sice vystoupil ve lhotě na nádraží v Červeném kostelci a byl tak rozčarován, že ho nikdo nepoznal, že je prezident, že pokračoval do své hospody právě u Šimku, kde si dal pivo a kde byl vřele přivítán, jo. Takže takové věci se děly, jo, a všechno to souviselo právě s tou Albánií, s tím albánským královstvím u Šimku. Nebo respektive republikou, to byla republika, nebylo to království. Ale je možný, že potom udělali převrat a zvolili si prezidenta na místo krále. Tak, teďka když to vezmeme ve směru na Náchod, tak zase vezmeme to po těch hostincích a hotelech, které byly poměrně vyhlášené. Tady možná ten nejstarší, který se vůbec v kostelci nacházel a o kterém máme zprávy už z 18. století, tak byl zájezdní hostinec, později teda hotel Černý kůň, který se nacházel na té křižovatce mezi Náchodskou, Jiráskovou a ulicí Boženy Němcové. Tam se ví, že tam ten hotel byl několikrát přestavován, fakticky zase byl na té strategické důležité cestě, která vedla ve směru jednak na Náchod, na druhé straně směrem na Trutnov. Taky kdysi, to už dneska taky není pravda, za tím hotelem se nacházely také stáje, kde se mohly přepřehávat ty koně, protože vlastně ve směru na Trutnov a taky ve směru na Náchod, to byly také formanské trasy, kudy ty formané přejížděly, tak tenhle ten hostinec se stával opravdu místem, kde se všichni ti formané a vůbec ti obchodníci zastavovali. No, dokonce známe i některé nájemníky, kteří k tomuhle tomu hotelu a hostinci měli vztah. Tady vám můžu ukázat jednoho pána v doprovodu
té další suity, tak například pan Entlich, to byl třeba hotelier z Černého koně, tady ho vidíte v doprovodu pana Kuldy a pana Keizlera, jak společně hrají karty, ale ono těch nájemců samozřejmě se střídalo velké množství a fakticky ten hostinec u Černého koně nebo Černý kůň přetrval všechny, řekněme, všechny ty režimy a ten hostinec funguje do dneška. Takže by se dal považovat za jeden z těch nejdéle činných a vůbec těch nejstarších hostinců, který v Kostelci tady na té ulici máme a vůbec i v tom centru města. Tak potom, ano, to budete znát taky, u Dinteru, taky v Náchodský, bohužel jeden z těch posledních hostinců, který se tam nakázal na té trase, než jste vyjeli z Červeného Kostelce pryč. Náchodská ulice v polovině, ano. Už jsem tam chodil i na pivo. No, vidíte to, a je to tady, tak povídejte. Pivo stálo, kolik chutnalo vám, ano ne? Korunu 20 desítka za nový prachy. No, vidíte. Já po 53. korunu 20 desítka stálo. A nevím, jestli to bylo Dvorský, nebo Trutovský, nebo Náchodský, to nevím, který to bylo. Máme, máte, my posloucháme. Nám řekni, jak to bylo. Jaký pivo tam bylo? Nestyčte se, my vás nesníme. Ten hostinec fungoval, nebo Finderovi ho koupili v roce 1933 a tady v roce 1960. Tak já budu tlumočit. Hostinec se otevíral v roce 1933 a zavíral se 1963, fungoval činně 30 let. No, ale to fungoval jako Winterovi, ale ten hostinec už tam byl předtím. Kupcovi? Pamatujte si to, pak se vás za to zeptám. Pak že počítáte průběžně hospody, kolik jsme jich zmínili. No a když jste teda už vyjeli z Náchodské ulice, pokračovali jste směrem k Náchodu, tak ještě jeden hostinec, byť bychom řekli, jestli úplně ne, jako na katastru, ještě Kostelce, možná, že už bychom to dneska vzali katastrálně trošku jinak pod jinou obec, ale tak byl ještě na špici, jo, takže v zásadě na Končinách. Jo, a to byl vlastně ten hostinec, který se nacházel úplně na té periferii, vlastně jako na těch cestách, jo, vedoucích k Náchodu na horní, říkám blbě, na horní rybníky. No, a tady k tomu hostinci jsem dohledal pouze jenom jednu informaci, že měl být, nebo jak by to řekl, měl být založený někdy v 50. letech 19. století, no, a že to byl také zájezdní hostinec, právě na té trase, kde se zastavovaly ty formanské povozy. Jo, ale zase bohužel, jak dlouho fungoval, nefungoval. Jediné, co z toho hostince se zachovalo do dneška, když ještě jedete kolem na tom domě, do dneška ten nápis na špici je zachován. To tam do dneška ještě je. Já jsem to chodil, už jsem je, mladě se kousek od tam narodil a na Končinách, co se mi ke Křížku, ten poslední barák nad Křížkem. A chodila tam tancovat se mě na špici a já se pamatuju, že nám tam vždycky jsem chodil jako klub, školák, pro pivo do těch patentních láhví. Vždycky nám to tam natočili, zašputovali, když byl nějaký posvícení nebo pout a já jsem se chodil pro pivo. A to jsem jako školák, čili když už jsem vyšel ze školy, to znamená v 56. roce, tak si zmarnil, že už to nefungovalo, tahle ta hospoda. Děkuji. No. No, špuntový láhve, to jste mě nahrál teďka do rány. No, ono totiž takhle, bylo to tady o hospodách, samozřejmě, že některé ty hospody profitovaly hlavně z toho, že se profilovaly jako hospody s českou tradiční kuchyní, to znamená s tou regionální. Tady byla jedna výhoda, že tady se trošinku ty krajinné pokrmy překrývaly, jednak protože okres Trutnov měl svoje nějaké speciality, okres Náchod taky, a když jste přejeli přes Odolov a jeli jste do Jívky, tak už jste měli vlastně německé území, kde zase Němci měli svoje krajinné typické pokrmy, které zase nebyly totožné s těmi českými. No, každopádně pro tuhle tu oblast, aspoň to, co se mně podařilo dohledat z některých jídelních lístků k těm hostincům, tak za první republiky, jo, a hlavně teda, řekněme, ve 40. letech, 50. letech byl ten nejtypičtější prostě pavlišovský řízek, i když taky ne všude, protože nahoře u Devíti křížů už to nebyl pavlišovský, nýbrž úpický řízek, jo, takže se to měnilo. Jinak samozřejmě nehledejte v tom žádný fígl, úpický i pavlišovský byli nemlich to samý, jenom s tím, že pavlišov si to přivlastnil, že měl vzniknout tam a úpičáci si to přivlastnili pro sebe. Každopádně, když už teda se si dávali to jídlo,
tak typickými těmi pokrmy třeba v období první republiky byly plněné masové knedlíky, dělaly se různé druhy polévek, samozřejmě byly tam i nějaké ty řízky. Po skončení druhé světové války se ta typická gastronomie obohatila i o jídla, která u nás tenkrát třeba nebyla tak častá, což byly například ty jídla, které k nám nějakým způsobem doputovaly i díky dostanu zase do huby, jak to mám říct česky. To prostě po roce 1945 se sovětskou armádou. No a když už teda někdo si dával to jídlo, tak si samozřejmě k tomu chtěl dávat to pivo. A já už jsem zmínil, že centrálka brala pivo právě za první republiky z toho Královéhradeckého pivovaru. Nicméně nebyl to jediný pivovar, který jsem dodával to pivo, protože se stávalo, že v některých hostincích se čipovalo i typické českoskalické pivo, českoskalický ležák. A dokonce, ale to jenom v menším případě, se dováželo pivo ještě také ze Stárkova, protože i tam se nacházel pivovar. A další pivo, které se sem dováželo, potom bylo z Náchodského pivovaru, který ještě teda nebyl primátorem, ale chtěl jsem říct primátor, ale Náchodský pivo. Můj děda kupoval jako první pivo tady Upický dokonce. To je taky Upický pivovar a on to měl na Upický region. Tam měl tři hospody, než se dostal sem. Tak měl s nima smlouvu a ze začátku tam byl Upický, pak když mu to znárodnili, tak tam měl Náchod a Plzeň. Plzeň jsem zapomněl. A jenom abyste teda měli představu, jaký byly ceny, tak tenhle ten jídelní lístek, tam nebyl napsáno, z jakýho byl hostince, ale pochází to tady z Kostelce, to víme, protože to máme tady od nás depozitáře. A je to teda lístek z roku 1988 možná, jestli čtu dobře? 88. Bylo to takový celkem, protože to byly nějaký hody, tak tam toho bylo víc. Takže tam máte dančí guláš za 16,60 Kč, vybírám náhodou, jo? Jídel třeba čočka na kyselo s vejcem a zeleným salátem 11,40 Kč. Nebo staročeská pochůdka, to byla specialita, tak to stálo 10,50 Kč. Co se týká jinak sýrů, tak tady byl ajdám, tak ten stál 1,70 Kč s máslem. A z ovoce jablko stálo 1,30 Kč. Jako dneska. No a samozřejmě bych nezapomněl, tak Náchodský pivovar potom dodával, protože on byl poměrně velký od konce 80. let 19. století, kde vlastně ten pivovar si rozšířil a modernizoval výrobu, tak Náchodské pivo se dodávalo tady fakticky všude po okrese, leč právě tady, jak už jsme se o tom bavili, bylo tady ještě další konkurence v podobě těch menších pivovarů, které to pivo dodávali. Leč ten Náchodský pivovar teda přetrval jako z těch starších do dneška. Jo, a ještě, protože samozřejmě, jak jsem říkal, že jsme o tom bavili, ubytovací kapacity byly v Kostelci, ale nebylo jich tolik, tak tady jenom z hotelu Schreiber ubytovací potvrzení z roku 1946, abyste viděli, kolik stál pokoj, tak na jeden den se platilo ubytování v hodnotě 45 korun. Což je docela pěkný. Na hotel je to pěkný. Tak, samozřejmě nemůžu zapomenout ještě samozřejmě na Lhotu, byť jako samostatná obec, tak později sloučená do vlastně Červeného Kostelce. Takže já samozřejmě bych začal ve Lhotě asi s prvním hostincem, respektive takovou to vyhlášenou věcí, a to bylo u 9 křížů. Jinak nájemcem toho hostince byl je to takový známější jméno Josef Téra a o panu Térovi se vědělo, že to je strašný šprýmař, takže já tady si dovolím jen takovou malinkou vzpomínku. Když se totiž jeden prý lhotecký občan, který byl nároživý pijan, tak velice rád chodil právě k devítce si dát pivo. No a stalo se tehdy, že byl velice teplý večer, on si tam zašel, samozřejmě pil, ale docházely mu peníze. Každopádně v nějaký ten okamžik, když už těch několik piv měl v sobě, tak tam přijel jakýsi motorista, respektive motocyklista, zastavil tam, chtěl si dát pivo taky. Tenkrát se to tolik nebralo. No, takže tam se sednul právě k tomu našemu lhoteckému občanovi, dali si jedno pivo, druhé pivo, pak už jim jako bylo takový jako velký teplo v tom hostinci a tak se rozhodli, že nasednou na motorku, že se projedou. No, protože jim ale docházely prachy oběma, tak právě ten náš lhotecký občan poprosil pana Téru, jestli by ho nemohl založit. Tak pan Téra, protože to byl šprýmař a slušný člověk, tak řekl, že jo. Nicméně proběhlo to tak, že náš lhotecký občan si sedl za toho motoristu, který už držel rukama ty řídítka a pedál,
No a pan Téra, když šel za nimi, tak vytáhl bankovku 20 korunů, kterou tomu dotyčnému, tomu motoristovi, zastrčil za kombinézu. Protože oba už byli úplně nadržený, že už můžou jet, tak mu poděkovali a odjeli. Jenže pan Téra, jaký byl šibal, tak on jak tam zatrčil tu bankovku, tak on si ji nechal pořád mezi prstama. To znamená, když ji vytáhl, tak pořád tu bankovku měl u sebe. Toho si oni dva už nevšimli. No a ten příběh povídá o tom, že pokračovali ve své jízdě tím chladným večerem, až do Police nad Metují, tam zastavili u dalšího hostince a ta jízda je natolik zmohla, že si dali znova pivo. Dali si každý asi tři, leč potom, když si mělo dojít k tomu placení, tak najednou se oba dva osahávali, protože nikdo nemohl najít tu bankovku, kterou pan Téra tomu dotyčnému měl strčit za tu kombinézu. No, každopádně dopadlo to tak, že motorista řekl tomu našemu hoteckému občanu, že si musí odskočit. V době, kdy si odskakoval, tak nasedl na motorku a odjel. Zatímco hotecký občan tam seděl, potil se a nevěděl, co dál. Pak teda ho dopadlo, že tomu hostinskému řekne, že přinese peníze druhý den. Samozřejmě ten ho neznal, takže ho pustit nechtěl, každopádně pak se nějak domluvili, ale co měl náš nebohý hotecký občan dělat, když se musel dostat zpátky do Lhoty? Z Police to není zase, co by kamenem dohodil. Takže ten příběh vypráví o tom, že lhotecký občan vzal ruce na prsa, protože to byl sokol, a běžel podél Metuje. Běžel chvíli, a protože dostal strašnou žízeň po tom pivu, tak se chtěl napít. No, jediná možnost, která byla, bylo napít se z Metuje. Prý se tedy vody napil a ani mu nebylo moc divný, že za chvilinku už ho bylo pod břišek a bylo mu poměrně zle. Každopádně, aby to dopadlo dobře, druhý den nad ránem doběhl domů, bez toho, aniž by komukoliv řekl, že byl celou noc, zalehl do postele a spal a zapřisáhl se, že k devíti křížům panu Térovi už nikdy nepůjde. Každopádně v tom příběhu to pokračovalo dál, že za tři dny se s panem Térou usmířil a chodil tam nadále taky. Tak jenom ten příběh k devítce, jinak u ty devítky samozřejmě víte, že tam je to spojené s tou pověstí, kterou sepsala Božena Němcová, jo, a váže se to právě k tomu kříži, na němž je těch devět křížků, těch devíti zesnulých nebo zavražděných, tak jak se v té pověsti dává. Škoda, ano. Takže další ještě, co máme ve Lhotě, to jsem dal tady, a to bychom mohli považovat možná za to možná vůbec nejstarší, i když zase je to s otázkou Dupačka. Tady ta chaloupka, co tam stojí, tak ta není úplně původní. Jo? Už je postavená na místě jiného stavení, které se tam nacházelo ještě na začátku 19. století. O tom sloupu se tvrdí, že je tam umístěný v místech, kde by měli být pochováni husičtí bojovníci, kteří tady padli při obléhání Červené hory. No, tak či tak, tenhle ten hostinec se zmiňuje v několika písemných pramenech i v tom 18. století a dokonce Myslimír Ludvík, což byl studnický historik, tak napsal o té Dupačce, to vám tady můžu i ukázat, tak napsal ve svých pamětech, že nebylo tady před lety bezpečno. Na cestě z Jertyně do Olešnice v poli na rozcestí stávala chalupa, v níž se šinkovalo a v níž krčmář páchal vraždy. Když ji asi roku 1810 rozbořili, našli v podzemních skrýších pět kostlivců. Samozřejmě je otázka, z čeho ty kosti byly, já vím. Každopádně Dupačka je opravdu asi jednou z těch nejstarších, u kterých jsou ty záznamy, aspoň ty písemné. A zase není to moc náhoda, protože tady, jak píše Myslimír Ludvík, že na cestě z Jertyně do Olešnice, tak právě v těchto místech procházela vlastně odbočka Kladské trhovky, té důležité obchodní cesty, která šla od České Skalice, šla právě kolem Olešnice směrem devíti křížům, odbočovala dolů Dortyni a pak pokračovala vlastně kolem Stárkova do Hornova a tam překračovala dnešní hranice a pokračovala dál zase do Polska. Takže i tenhle ten hostinec mohl být jedním z těch nejstarších, které se vůbec na tomhle katastru kostelce nacházely, leč bohužel dneska už nestojí. A pokud budeme věřit těm údajům, tak měl být zbořen někdy před těmi 210 lety. Tak. Pak tady máme ještě jeden poměrně známý hostinec, lhoťáci budou znát. O tom se hodně mluvilo, hlavně v souvislosti třeba za první republiky. Protože jak jsme se to bavili, tak byl ten Benešova restaurace. Jo, a jak jsme se o tom povídali hnedka ze začátku, když jsme si říkali o tom, jaký tady byly ubytovací kapacity v souvislosti s tou Sokolovnou, tak právě ta Benešova restaurace, respektive někdy se uvádí Benešův hotel, tak byla uváděná, že přímo na tom nádraží, tam kam vlastně vy přijedete, tak je tam možnost ubytování se tady v tomhle tom restauračním zařízení. No a Benešův hostinec měl mít někdy v těch 30. letech asi 10 lůžek k dispozici.
Takže není to úplně málo na kostelec, když to takhle člověk uváží. A jestli to něco máte, povídejte. Byl se s tými babičky, bylo tam opravdu pět pokojů podvo. Vlastně u Benešů byly tři Benešovy hostince na letě. Tři? Vidíte, děkuju. Ono těch Benešových se objevuje právě v souvislosti s tou restaurací Výš. Tady vidíte, že tam máte právě Adolfa Beneše hoteliéra. Jo, ještě se objevuje dokonce i Josef Beneš. A neřeknu vám, jestli to byl předchůdce nebo až nástupce tady toho Adolfa. Každopádně ta generace rodin Benešů opravdu tenhle restauraci opravdu spravovala poměrně dlouhou dobu. Jo, jak ten dům dneska vypadá, tak... No, lhota každopádně těch hostinců měla ještě víc. Tady bohužel teda starou fotografii nemám a nevím, jestli existuje, ale každopádně v Zemědělské ulici u Balabánu. Tam jsem si k tomu scháněl kdysi informace, Balabánovi získali tenhle ten dům, uvádí se to někdy na konci první světové války nebo začátkem 20. let minulého století, ale uvádí se nikoliv pan Balabán, ale spíš paní Emilie Balabánová, která tenhle ten hostinec tehdy vlastnila. No ale zase hostinec, který měl takové to svoje, protože prostě byl tam bordel, no. Já vidím, že nemusím chodit kolem horký kaše. Samozřejmě ještě potom na rohu u Jána, ještě další hostinec, a to hostinec u Vepřků. Zase místo, a já se o tom zmíním za chvilinku, které bylo teda vyhlášené nejenom teda pro ty, řekněme, štangasty a ty hosty, kteří v té, nebo řekněme, místní, kteří v Velhodě žili, ale taky pro ty místní spolky, kteří se u těch Vepřků scházeli, což například bylo taky loutková scéna té osvětové besedy, jo, k tomu se potom dostanu. A ještě teda, když už máme ty bordely jakože, nebo tady byste mě namítli, jo, u Marxů, jo, tak já jsem tady jednou říkal, že to byl bordel, no, dostal jsem vynadáno, že to nebyl bordel, že to bylo pouze s dámskou obsluhou, takže já se mírním, byl to hostinec s dámskou obsluhou, no. A pak tam byla školka, přesně tak. A tady já si taky rejpnu, poněvadž tady jste všichni se všema příbuzný, ale švanda je tady náplava, ale ty Marxovi byli taky z mojej přízně.